Janka Kovalčíková. Pardon. Juraj Kemka. To jeho hoví. Adela Vinceová. On mě ukazuje na mě. Zuzana Kuboučíková-Šebová. Michal Kuboučík. Jaké poví čapica, drž ve vzduchu, tak bude držat. A Tomáš Maštalír. Keď nemáš čas na kysnut, dáš trošku zaparit. V úplně novej originálnej show, kde možné je všetko. Od 2. septembra na Markýze.